Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks. Hodně lidí se mě ptá, jestli tady na World of Tanks budou zase Vánoce, jestli budeme mít vánoční garáž, jestli budeme zase něco zdobit, jako jsme zdobili třeba stromeček, anebo jako jsme zdobili KV2. No a odpověď po dnešním dnu už je 100% ano. Přestože doteď jsem vám psal, že možná ano, ale nejsem si úplně jistý a doufám v to, no tak po dnešním dnu už je to na 100% jistý, protože informace o tom, že takováhle akce opět bude letos, se objevila na hlavních stránkách mezi novinkama. Na první pohled může vypadat docela podobně tý minulý akci, ale je tam pár novinek, na který se samozřejmě musíme podívat. A mezi nima je i novej prémiový tank, který můžeme všichni získat úplně zadarmo. A nebojte, nebude to tak těžký jako s SU-130PM. Pojďme na hlavní stránky a pojďme se na to dneska společně podívat. Přesunuli jsme se přímo na hlavní stránky mezi novinky a tady už to máme. Připravte se na sváteční operaci 2019. No a pokud si jdeme trošku níž, tak se dozvíme, že ta sváteční operace bude probíhat od 13. prosince od 6 hodin ráno, neboli za pár dní, takže se na to máme čas ještě připravit a bude probíhat až do 14. ledna do 6 hodin ráno. Takže ano, blíží se nám tahle ta vánoční garáž, kterou tady můžeme i vidět. Máme tam i nějaký tankisty, podívejte, jak se tam radujou, prostě oslavujou Vánoce, jak taky jinak. No a opět v průběhu tohoto speciálu budeme získávat sváteční atmosféru, která nám přinese spousty zajímavých odměn. Zase tady máme od první úrovně až po tu desátou. No a hnedka za tu první úroveň máme tank za odměnu MKA plus 100% posádky. Prémiový německý tank, na který jsme se už v jednom videu podívali, už je to možná trošku delší doba, ale když zaspomínáme trošku dozadu, tak jsme se tam koukali na jeden speciální prémiový německý tank na nižším týru, právě tady na MKA. Takže tenhle ten tank bude teď zadarmo. No a samozřejmě můžete se těšit i na nějaký speciální video právě s tím tankem, jakmile ho taky získám. Ono totiž získat první úroveň sváteční atmosféry bude vlastně asi téměř hned. Odehrajeme třeba jednu bitvu a už to máme. Jak se bude tahle sváteční atmosféra získávat? No samozřejmě stejně jako minule, plněním různých misí, za který budeme získávat ozdobičky, ozdobičkama si vyzdobíme garáž a za to se nám zvedá sváteční atmosféra. No a ty odměny za ty různé úrovně jsou přímo parádní. Samozřejmě, jestliže už za první úroveň je prémiový tank a k tomu místo v garáži, je vám asi jasný, že i ty další odměny musí být super. No třeba za druhou úroveň, tak tady máme 100% slevu na vozidlo druhé úrovně v kreditech, což teda, jasný, druhý úrovně stojí třeba 10 000 kreditů a můžeme je mít zadarmo. To by až tak super nebylo. K tomu ale nějaký ty zálohy, plus 100% zkušeností pro posádku na 2 hodiny a plus 100% volných zkušeností na 2 hodiny a samozřejmě i nějaká medaile, odměna třetí třídy. Za třetí úroveň potom 100% sleva na vozidlo třetí úrovně, takže můžeme mít jakýkoliv třetí týr zadarmo, na který si jenom vzpomeneme. Funguje to tak, že vy si přímo můžete vybrat, který tank chcete v takové slevě a potom si ho vlastně, řekněme, zadarmo koupit? Dalo by se to tak asi říct. Prostě vyberete si, kam tu slevu chcete dát, aktivuje se vám to. A potom už za 0 kreditů si ten tank koupíte do garáže, možná že tohle si potom taky v nějakým videu ukážeme. Třeba tady za třetí úroveň, kromě tyhletý superový slevy, tady jsou ještě spotřební doplňky, 3 opravy, 3 hasičáky a 3 lékárničky. Za čtvrtou úroveň 100% sleva na nějaký neprémiový tank čtvrtého týru, takže můžeme mít nějaký čtvrtý týr úplně zadarmo. Tohle se třeba mně strašně moc hodí, protože já sbírám tanky, chtěl bych jednou mít všechny tanky v garáži, takže takováhle sleva, no určitě to uvítám, super. K tomuhle ale ženský člen posádky, takže ano, budeme moct zase sbírat tankistky do našich tanků a k tomu samozřejmě spotřební doplňky, 3 velké opravy, 3 velké lékárničky a 3 velké hasičáky. Opět taková odměna, která potěší. Za pátou úroveň tady máme 100% slevu na vozidlo páté úrovně, nečekaně, k tomu ještě nějaký ty zálohy plus 200% zkušeností pro posádku na 2 hodiny, anebo plus 200% volných zkušeností na 2 hodiny. A zase spotřební doplňky, opravy, lékárničky, hasičáky, takže super. Za šestou úroveň už je jenom 80% sleva na vozidlo šesté úrovně, ale i tak 80% sleva, větší slevu určitě na šestý týry nezískáte. Pokud teda za nějakou takovou akci nebyla už někdy 100% sleva, nejsem si teďka úplně jistý. Další ženský člen posádky, takže další tankistku, k tomu odměna druhé třídy, takže medaile
Ano, je to jenom medaile, není to to, co si můžete dát k jménu, ale medaile do služebního záznamu. Abyste si třeba časem mohli připomenout, že ano, účastnili jste se i těchto Vánoc na Board of Tanks. K tomu zase spotřební doplňky, klasická sestava, 3 opravy, 3 lékárničky a 3 hasičáky. Za 7. úroveň tady máme 60% slevu na jakýkoliv vozidlo 7. úrovně, neprémiový zase, samozřejmě, na prémiový tanky tohle to použít nejde, přeci byste nechtěli 100% slevu na prémiový tank. I když, no, možná bych měl spíš říct, kdo by nechtěl takovou slevu, ale to tady samozřejmě získat nemůžeme. Zase hromady záloh, třeba tady máme 3 zálohy plus 200% zkušeností pro posádku na 2 hodiny a vlastně podobně i s volnýma zkušenostma 3x na 2 hodiny plus 200%. Taky tady máme zase spotřební doplňky, tentokrát 4x opravy, 4x lékárnička, 4x hasičák. No a já jsem teďka docela zvědavý, když už jsme u té 7. úrovně sváteční atmosféry, protože třeba minule to s těma úrovněma bylo tak, že se téměř nedala získat až ta 10. úroveň, pokud jste si nekoupili speciální ozdobičky v balíčku. Takže uvidíme, jak to bude tady. A nebo když už se nám to podařilo získat 10. úroveň, tak to bylo hodně na hraně. Co tady máme za 8. úroveň? 50% sleva na vozidlo 8. úrovně, další ženský člen posádky. A už tady máme i zálohy na klasické zkušenosti plus 50% na 2 hodiny a 3x. Opět spotřební doplňky, všechno 4x. Za 9. úroveň 40% sleva na vozidlo 9. úrovně, místo v garáži, to je super. K tomu zase osobní zálohy na zkušenosti, tentokrát už plus 100%, takže výborný zálohy a další spotřební doplňky. No a za 10. poslední úroveň 30% sleva na vozidlo 10. úrovně, ženský člen posádky, zlatá medaile první třídy, nebo medaile odměna první třídy a k tomu spotřební doplňky. Takže takovýhle krásný odměny tady máme za sváteční atmosféru, což je teda za mě super, velký palec nahoru. A líbí se mi, že tady máme ty slevy, které si můžeme vybrat na jakýkoliv tank chceme, že vlastně nemusíme čekat na nějakou konkrétní slevu, třeba na americký tanky, ale můžeme to udělat takhle, pokud získáme tyhle ty speciální odměny, takže tohle to je rozhodně super. Pak tu máme ještě tak nějak sepsáno, cože všechno tam teda získáme, 4 tankistky s jedinečným vzhledem a připravené bojovat ve vašich ocelových obrech, takže celkově tam byly 4 ženský členové posádky, což se hodí, protože taková posádka má vždycky do začátku už nějaký skilly. Tak, dál tady máme, jak vlastně budeme ty ozdoby získávat. No, když si to přečteme, zjistíme, že tak nějak podobně jako minule, prostě nějaký ty mise, které budeme plnit a za to získávat ozdobičky. Nebo spíš takový ty krabice, které se otevírají a z nich získáváme ty ozdobičky, takže to se tak nějak nemění. A za to, že budeme sbírat ty ozdobičky, tak budeme získávat různý bonusy. Dalo by se to nejlíp přirovnat k halloweenskému speciálu, protože budeme získat takový ten bonus na zkušenosti, volné zkušenosti na kredity a na zkušenosti pro posádku, tím, že vlastně získáváme ty ozdobičky. Tak, co tu máme dál? Kolekce 2019, co je nového? Ano, i minule tady byly 4 speciální maskování, které se mi nakonec podařilo získat všechny a i tentokrát tady máme 4 nový, opět se je pokusím všechny získat, abychom se na ně mohli společně podívat. Tentokrát, jaký tu máme styly? Novoroční, vánoční, fantasy a orientální kolekce. Myslím si, že tohle to bude hodně zajímavý a docela se těším. Je tu ale napsáno, že tyhle maskování lze použít na vozidla 10. úrovně či prémiová vozidla 8. úrovně, což mi trošku vadí, protože bych byl rád, kdyby hotové styly šly použít na všechny týry. Proč takovýhle omezení? To nějak nechápu. Ale bohužel nedá se nic dělat. Pokračujeme teda dál. A pak tady máme tak nějak sepsáno, že za co vlastně budou ty bonusy na kredity, zkušenosti a tak dále. Tím, že budeme sbírat ty ozdobičky pro nový rok, tak budeme získávat bonusy na kredity, tím, že na orientální nový rok, tak bojové zkušenosti, fantasy nový rok, tak volné zkušenosti a Vánoce zkušenosti posádky. Myslím si, že je to hodně pěkně rozdělené a samozřejmě díky tomu bude i naše garáž vypadat úplně suprově. Tohle by se dalo tak nějak říct o tom speciálu, který nás čeká. Nový kolekce, opět budeme získat úrovně, nový prémiový tank zadarmo pro všechny a hromady dalších bonusů, které jsou úplně super. Ale my tady máme ještě návrat k těm starším kolekcím. Protože máme tady napsáno, že pokud se nám minulý rok nepodařilo získat ty kolekce, které tam byly, ty 4 speciální, na které jsme se teda postupně všechny podívali, tak je možnost je získat i tentokrát. Ovšem pozor, za prvé, tyhle ty kolekce bude poslední možnost získat, příště už to nepůjde. No a za druhé, budeme muset získávat i nějaký ty starší ozdobičky, co jsem tak pochopil, ale hlavně tím stylem, že je budeme muset vytvořit. Možná, že si pamatujete dekorátor, ve kterém se dají vytvářet ozdobičky.
Vy třeba jste si náhodně vybrali, že chcete třeba vytvořit špičku pro stromeček a vám to vytvořilo nějakou, kterou jste ať už potřebovali, a nebo občas se stávalo, že to vytvořilo zrovna i tu, kterou jste nepotřebovali. To samozřejmě bude i tentokrát. Na dekorátor se můžeme opět těšit. K tomu se ještě dostaneme. Ale s těma těma staršíma kolekcema, který si můžeme zobrazit a budeme tam chybět třeba dvě, tři tyhle ty ozdobičky, tak jak nám tady už ukazujou, tak ty ozdobičky si můžeme přímo vytvořit ty, který potřebujeme. Abychom vlastně měli šanci dokončit si ty minulý kolekce, ale zároveň stihnout něco i v těch nových kolekcích. Protože když bychom zase náhodně vytvářeli ozdobičky a vytvářelo by nám to špatný, tak bychom to samozřejmě moc nestíhali. Takže tady na té ukázce můžete vidět, že právě můžeme opravdu vytvořit ozdobičky i pro ty minulý kolekce, tím ty minulý kolekce dokončit a získat ještě ty speciální maskování. No a teď už tady máme sváteční dekorátor verze 2.0, který teda vypadá, že je o trošku složitější, ale vlastně až tak moc se toho nezměnilo. Máme tady možnost vybrat si, co přesně chceme vytvořit, jakou chceme vytvořit úroveň toho, jaký druh, jakou kolekci teda, můžeme ji vybrat náhodně. A samozřejmě podle toho, jak moc upřesníme, jakou ozdobičku chceme, tak o to dražší to bude. Takže takhle to vlastně funguje podobně. No a pochopitelně stejně jako minule v dekorátoru, pokud chcete vytvořit nějakou ozdobičku, potřebujete nějaký ty úlomky krystalů, nebo co to vlastně je, a ty získáte tím, že rozbijete nějaký ozdobičky, který nepotřebujete. A jak tady máme správně i napsáno, doma to raději neskoušejte. Nemuselo by to dopadnout až tak dobře jako tady na World of Tanks. Takže tu máme dekorátor 2.0, který se až tak moc nezměnil, a ještě je tady důležitý upozornění, který bych teda i já zdůraznil. Nezapomeňte však, že sváteční dekorátor je nástroj, který je potřeba využívat s rozvahou. Ano, velmi dobře si spočítejte, jestli se vám vyplatí vytvářet další ozdobičky. Rozhodně bych třeba první, druhý nebo třetí den ty ozdobičky nevytvářel, ale snažil se jich nazbírat co nejvíc. A dekorátor vlastně se vyplatí použít třeba až na konec toho speciálu. Když vidíte, že nějaké ozdobičky nestíháte, ale chtěli byste je získat, tak to prostě vyzkoušíte, jestli ten dekorátor vám v tom pomůže. Určitě bych teda dekorátor nepoužíval na začátku, ale opravdu až na konec tyhletý akce. Docela mě zajímalo, jestli se dočkáme i vánočních kontejnerů, to tak nějak tady z toho nemůžu vyčíst, ale je možný, že to tady jenom někde nevidím. Ale jelikož tady máme zase tohleto zdobení, tak podle mě je téměř na 100% jistý, že ano, kontejnery opět budou, protože nezapomeňte na to, že v těch kontejnerech bylo důležitý to, že se tam sbírali právě tyhle ty ozdobičky. Takže dá se na 99,99% říct, že kontejnerů se dočkáme a že tam zase budou nějaký prémiový tanky. No a takový můj tip je, že tam budou zase nějaký jiný prémiový tanky. A hlavně tak nějak typuju, že tam bude Defender, nevím proč, ale mám prostě takový tušení, že tam bude. Takže tohle to je sváteční operace 2019. Myslím si, že to zase bude super a že se máme na co těšit. Aspoň teda já se na to těším hodně. A co vy? Těšíte se na ten speciál tak, jako se na to těším já? Pokud ano, napište mi to dolů do komentářů. No a my se pojďme vrátit zase zpátky do garáže, která bohužel ještě vánoční není. Vrátili jsme se zpátky do garáže a já doufám, že vám tohleto video udělalo takovou radost, jako udělalo mě, protože oznámení o téhleté sváteční operaci, to mě prostě strašně moc potěšilo. Měl jsem trošičku obavy, jestli to tam vůbec bude, ale je to tady opět s novým prémiovým tankem. Všichni budeme moct získat zadarmo prémiový tank a to velmi lehce. Takže to je spíš takový dárek od VGčka, dalo by se říct. Každopádně z tohoto informačního videa už to bude pomalu všechno. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, protože pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru neboli lajkem. Pokud byste chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr a taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře, protože jako vždycky si všechny vaše komentáře pročtu a pokud budete mít nějaký dotazy, pokusím se vám na ně odpovědět. No ale hlavně se na vás budu těšit zase u dalšího videa, takže zatím čau!